Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska to bude z Daner Skyblocku. Popravdě byl jsem hrozně moc línej natáčet videa. Takže už tenhle server je online jako fakt nějakou dobu. A já už jsem se tady jako fakt hodně rozehrál. Jak vidíte, mám docela dobrý věci, jo, ale nejsem nejlepší. Trošku se to bude sekat, protože já mám na hovno počítač, jako, takže nevím, jak to říct. Teda mám draka, jo, ještě neochočenýho, takže toho pak budu muset ochočit, nebo respektive můj kámoš, protože můj mi chcípnul a tohle jsem chtěl dát kámošovi. Já jsem chtěl něco dělat. Nevím vůbec co. Něco, co jsem chtěl dělat? Jo, vím. Chci udělat takový generátor. Je to ono? To si myslím? Ne, to je car mod. Gold amp. Tak tady to asi není. Co, oni jsou nějaký gold door? WTF, bro. Hej, TF. Enchanted golden apple nejde vycraftit, takže GG. Hej, z green apple můžeš dostat golden apple, lol. Golden apple create 9, to tady existuje, hej. No prostě, jak vidíte, tak je tady toho fakt hodně. Jakože až moc hodně, jako. Chtěl jsem získat Gold Empty Generator, což vám bude třeba generovat, já nevím, stone, jo, i když tady mám cobblestone generátor, ale ono je to strašně zasekaný tenhle server, protože noda hostingu přetížená a majitel hostingu čeká na nový prostě server. Takže teďko to tady bude. Takže jako bude se to sekat, jo, koukejte. Já tady zničím blok a vidíte, prostě se to trošku sekne. Prostě to tam zůstane a pak to vypadne. Ono to takhle funguje na tenhle princip, no. Až bude prostě nový server pro hosting, tak ono se to tam bude přesměrovávat, prej říkal majitel a takový. No tak teď jsem mi to úplně sekl. Dobré. Nevím, co se chtěl původně dělat. Já vám to tady ukážu. Tady jsem to tak zabednil. Tady tak prodávám Grodinu. Stav perfektní, cena 3 diamanty, dovoz 5 dia. Tady sedí moucha. Hej more, nedělej na mě moresy. Svíňa. Kam zmizla? Hej, zabil? To jsem nechtěl. Hej, ale zabil bych ji jako v realitě, víš co? Serou mě. Kde je? No tady je to svině. No jak lítá pomalu, hej. Jakou mám. A já mám dobrou Wi-Fi, prostě to je serverem. To se fakt hituje na nic, když jako. To se pak dám, ale to je dobrý. Grodina funguje prostě na tenhle princip, já vám to ukážu. Když tak, Discord server máte v popisku.
takhle se lítá, prostě se musíte rozletět na nějaký runway. Je to něco jako biplane, ale je to o mnoho jednodušší, ale biplane jsem nikdy neměl, prostě to je letadlo, který musíš zvednout na runway. Teď to je jenom prostě pojedeš kolem ostrova třeba a rozletíš to. Jediná nevýhoda je v tom, že musíš každou chvilku přestávat a musíš si prostě opravit gyrodinu. Protože teď to tady vypadá prostě jako, že není rozbitá, jo. Ale když přistanu, tak to chce repair. Jo, takže takový, no, to tady je. Já tady mám warshipku, na kterou jsem získával fakt hodně dlouho. Takže teď vám ji půjdu ukázat, já se tady lehnu ještě na to slavnostně. Jdu vám ji ukázat, tady mám warshipku. Tam mám Enchanted Golden Apple, ne, tak ne. Mám tady zatím jenom Industrial Gears, jak se to jmenuje, upgrade, ale chtěl jsem původně udělat takový rychlejší upgrade. Já to tady vyhledám, upgrade. Tohle jsem chtěl udělat. Ale já mám zatím jenom ten boiler. Tohle mám, ale nemám ty irony. Ale teďko se zaletíme s warshipkou, i když se mi to hrozně moc seká. A když se mi to hodně seká, tak často přicházím o letadlo tady. Prostě warshipka je velká jako svině. No to potřebujete mít největší místo prostě, největší. A když se vám to seká, tak takhle se vám prostě červená loď. A někdy vám i zmizí prostě na random. Au. No tak teď to musel bolet, au. Bolelo to i mě. Tady přistanu. Já vám ukážu ještě Nochapel, že já jsem ho tady získal v pyramidě. Hodně dávno. Všechno, co je nejlepší, tak ty repairy, že jsou zadarmo. Prostě já nevím. Něco jako v realitě, že prostě vezmeš nějakou srajdu a začneš to tam montovat. Tady mám někde, jo tady. Tady mám Enchanted Golden Apple, který jsem získal v pyramidě. Tady mám tohle, ale za mě lepší Copper Sword. Protože to ubírá strašně moc. Efficiency 3, kámo, ale jako to používám jenom na něco, když prostě chci fakt jako akutně jídlo. Tady máme ten shop, jako je na Mineu. Tady třeba za 16 ironů můžu mít diamant. Prostě všechno jako je to na Mineru, víte co. Jo, tady nic nemám. Nemám tam žádný iron. Tady mám berrísky, protože že za 32 berries dostanete 1 iron. Takže takhle bych to nějak řekl. Já bych nechtěl moc prozkoumávat nový, jak to říct, okolí. Protože mám jako fakt nejhorší zkušenosti s tím, že nevím, jako, že spadnu do vodu, fakt jako největší. S tím mám zkušenosti, hej. Stejně i s warshipkou, prostě warshipka je největší loď, ty vole, létající do prdele na tomhle serveru. A prostě to nejde jako. Jo, kdybyste se ptali, co tohle je vlastně, tak tohle je létající společnost lomeno shop pro letadla. Nevím, jak to říct. Prostě tady máme gateku. Tady. Tady máme runway. A tady prostě prodáváme i tam na recepci. Já tam nějak šikovně musím jít.
Jo, dobrý. Pěkně se to seká, prý. Dobrý. Tady mám 4000 metrový led a 8000 metrový led a 16 000 metrový led. Za 5 dia, 10 dia, 20 dia. Teď se ptáte, jak jako 6000 metrový led a 8000 a 16 000 metrový led. Protože jako hodně lidí tady ještě nemá letadlo, jako spíš hodně lidí má gyrodiny. A někdo je tady zase nováček a nemá ani cobblestone generátor. Takže si možná teďko říkáte, jak to jako myslím. Normálně, třeba za těch 5 dia nám tady dáte na recepci, tak půjdeme prostě spolu do letadla a odvezeme vás na místo, kam chcete. Případně si tady můžete koupit letadlo za 3 diamanty, máme jich tady jako fakt dost. Jo, tady to je jenom výův. Takže jako tady dostanete jako hodně dobrý věci. Makáme na vzducholodi ještě, která se tady bude prodávat. Zatím máme jednu, ale tu ukazovat nebudu, protože to je velký pík. Já jsem třeba fakt jako hodně rád za tuhle baršipku, protože je tak velká, můžete i z ní střílet. Myslím, že šípy. Jo, šípy, ale nevím kam jdou. Ale můžu z ní střílet, vejdou se tam prostě dohromady 3 lidi. Jeden vepředu, jeden řidič a jeden vzadu prostě u toho, nevím, co tady bude dělat Pindia. Máme tady hezký bedny. Proč to vypadá jako 1.8 bedna, ale dobře. Co bych vám mohl tak ještě ukázat? Já mám celé video jenom žeru, ty vole, tady. Mohli bychom si letět. Udělat Lectern Villagera. No to bychom mohli. Ale poletím v Girodině, protože nechci na to využívat warshipku. Protože je to za prvé hrozně malý ostrov a tam by se to nevešlo, za druhé nechci plýtvat fuelem. Takže letíme v tomhle. Je to možná i rychlejší. Prostě letadlo, který nesklame. Za chvilku tam budem, já už to vidím. Chce se mi strašně spát třeba. Tohle točím v 9:30 a já chodím vždycky spát v 9. Prostě nezvyk pro mě, že jo. Když je to prostě o půl hodiny, vždycky se před spaním, vole, koukám na zelenáče nebo na Squid Game třeba. Když jsem to viděl asi 5krát. Zelenáče jsem viděl celý 50krát. Tady se dá vidět, že prostě všechny letadla jsou prostě zajímavé. No? Čus Pindio. Vememe si tohle. Vezmeš to? Vem to, ty svině. Svině, vem to. Jason, Leatherworker. Nice. Za 7 emeraldů můžeme dostat Status Raidu. No nic, hej.
tak to je těžce nevýhodný. Jakože fakt těžce, vole, to je fakt těžký businessman. To ne, vole, to ti hned seberu a už nebudeš ani... Co? No dobrý, vole, já bych tady ještě skapal z toho, jaký jsem noob v Minecraftu. No nic. Tak letíme. La. Takže poletíme na další ostrov, který nevím, kde je. Nějakým tady tím směrem. No, jdeme se podívat všude. Dělali jsme fakt jako tady velikánský cesty. Máme za sebou několik ostrovů, který jsme dělali tady bez letadel. A všechny cesty byly za jeden den. Třeba tady jsem chcípl asi 5krát, jo? Protože tamhle jsou zasraný špagáty, jo, jak říká Piškýs. Tak tamhle jsou zasraný špagáty a ty mě zabíjeli, protože server byl těžce zalagovaný, takže jako tak no. Teď se dostáváme do takové čtvrtě, kde jsou 3 ostrovy. Jo, a tady je ten, který potřebujeme. Pak čorneme toho villagera k sobě. Divím se, že to nerozbil. Ej, čuskume a... Gwenio, hej, co seš? Armorer. Nice. Hej, tak to je dobrý. Tebe bych si vzal, hej. Můžu tě nějak okrást, nebo něco? Ne? Škoda. Jak se tady používá carry-on? Hej. Carry. Left. Číst. Nevím, tak... OK. Kam zmizel ten jeden No, hej, jsem happy. Tak dobrý, on jsem nastoupil jako dobrovolně, hej, tak to jo. Tak ty si chábr, vole, tebe tam nezabiju. Teda, myslel jsem, že tě tam vůbec nebudu mučit. Nemyslel jsem vůbec nic. Tebe si beru rovnou. Letíme spolu spokojeně. Musím se napapat. Dneska jsem volal zase městskou policii. Jenom to jako takhle oznamuju. Protože mi banda 7 kidů bušila dokola. Za prvé, dostal jsem zjeba i od měšťáka, že nemám helmu. Kamo. Já nemůžu, že ty děcka mě ji tam rozjebali, vole, do prdele. Jsem mi to tam říkal a oni, že no, to je ale tvoje vina, jakože ji prostě nemáš, oni se to nemůžou. A že, kamo. Můžu za to volně do prdele, nemám helmu. Ale to nepatří sem do Minecraftu, jenom to takhle jako sděluji, že jsem opět volal policii. Opět. Nezdrej. Hej, Pindio. Nechceš zdrát, že ne? Byla taková runway. Ne, nezdrej, ne.
Nechám to tady. Jdu za tím villagerem. A já ho tam takhle hezky bestavím. Kam šel pindík? Čau, kume, jak se máš, kume? Zalez si někam, takhle do rohu hezký. Tak. A máme blbečka chyceného v pastě. Takže tohle byla taková názorná ukázka, jak to tady na tomhle vypadá. Všechny informace máte v popisku videa, jako je Discord, ale IP adresu musíte získat na tom Discordu, až budete whitelistnutý. Ale whitelist nábory jsou oficiálně uzavřeny do odvolání, jelikož se to seká strašně a až se to sekat tolik nebude, tak budou zase nábory otevřený a bude i více slotů, jelikož je teďko tady 20 lidí a 20 slotů, takže je to těžký teďko se napojit, takže jako já jsem tady šťastlivec, kdo tady zatím hraje. Třeba můj kámoš, tak ten se prostě nepřipojí, jo? Ten prostě už není šťastlivec. To je už zklamání. Ten se nepřipojí, protože je tady full. A takový další věci. No nic, tak děkuji, že jste se koukali. A smrdí vám prdel, borci.